You gotta take what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Woo! Nice, new Pokemon. A to zrovna ten. Pavdar, to druhé stádio moje oblíbený, tyjo. Nice, to je oblíbený Pokémon, to druhé stádio. Nice. Ale ID má na prd teda, jako, to si budem. Jako z 12 kilometrovky jako nic moc, ale okej. Okay. Zase nezlobím, nový Pokémon. Co chceš víc? Tak jo, tady mám ještě tady do 2 kilometrovku. Tady bude ještě něčí šitka. Cubone, hustý. Nice. Ještě tady máme Cubona. Let's go. Nice. Konečně. Otevřeme si tady tohle. Vishing God, cože? Hustý. Tak Vishing Gota určitě nemám, což jsem mega rád. Nice, kámo. Nice, Vishing God. New Pokémon. Pěkně, yes. Vishing God. Nebo jak se jmenuje. Nice. To jsem mega rád. A ID nemá úplně špatný, tak třeba se ho označkujeme. A teď. Jo, vlastně ne, ještě tohle. Já asi vím, co tam bude, ale... Takže tady máme tohle. Co to je? Vybrat? To nevím, jestli vůbec mám. To nevím. Ježiši, jestli tam vůbec trefím. Já musím... Musíme jí tady zpomalit, ať se nehýbe. Nehýbej se. Tak. Na grade a teďka by si měla chytit ta vybra, nebo co to je. Ale já myslím, že vybru mám. Teď nejsem si jistý. Kamu, tak. No tak. Mám ti utrabal třeba. A chyt se už. Se tomu nechci štvat tady. Tak, nice, máme vibru, tak to je easy, tak, uvidím, mám ho nebo ne, tu vibru, mám ji, ale jdeme na to, jdeme zdraví raketáci, mě to nezajímá, se nechám překvapit, kámo, yes, je to free, počkej, jo, vyberem se tady tyhle sukravinky, tady máme odiše, ok, pineapku, tak, co rychle chytnem pana Odyše. 1, 2, 3, nice. Odyš je můj. Let's do this. Takže... OK, já se ho tady nechám, kašu na něho. Další Pokémon, co to je? Fungus! Pěkně. Nice. Funguse nemám ještě. Tak to je dobrý. Další zápis do Pokédexu. Ty vogo. To už je druhej. Myslím, že ne. Nebo mám? Teď jsem si jistý. Jo, nemám. Yes! Fungus je můj. Nice. Fungus, new Pokémon. Já si mohl zapnout Lucky Egg, ale já už na to kašlu. Na to Lucky Egg. Tak, ukáž. Ukáž. Vítám to, co si myslím. TF. Proč tady mám to? Normální obrazovku, já nemůžu takhle chytat. Sakra. Co to je? Počkej, když uteču. What the fuck? To jak ti mám chytit asi? Jako co? To nechápu, takhle kam tak jsem nikdy nechytal. Co to je? Kam na grade, vůbec nechápu, jak se to dá. Kam reálně takhle, ten nechytal skoro vůbec nikdy. Ty fuck, to je... Kam, kde seš? Co to je? Na šmejda, tohle není možný.
Jesteś, come on, come on, to nie da, to nie ide, to nie ide. Chyt se, prostě budu palit míčky do konce. Ještě chytím. Kamo. A to ti nemůžu dát nějakou berries? Není možný. To se, že já tě vůbec nevidím. Jako co to je tohle? Co si to na mě dovluješ, kámo? A to je hustý, tyjo. Takhle chytá tato mega hard. Kde seš? Teď zastavím, skvělý. Kamo, to není možný, kde seš? Já tě nemůžu najít, ty mi utíkáš. A chyt se na grid. Šepy, prosím. Jeden, dva. Yes, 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 yes. A je shiny, je shiny. Kamo, yes. Wow. Mytický můj první Pokémon. Celebi. Je shiny? Jo, je. Já myslím, že ne. Já myslím. Počkej. Projdu si to zkontroluju. Yes. Kámo, nice. Mám shiny Celebiho. Ten vgal bylo to těžký jako chytat. Co si budeme, bylo to těžký. A že si zkontrolujeme, asi je to mytický Pokémon. Seymour. Wow. Můj první mytický Pokémon. A mohl by jít na 3186 CP. To není špatný. Víš co, já se ho trošku vypavruju. No, jeden power up spíš. Takhle. Tak, nice. Nechci tě vyzkoušet. Jsem viděl u Mew, jak se jmenuje, u Mewa, že když se odrazí míček, tak ten Mew mu to odrazí na toho banýrého zpátky. Tak uvidíme, jestli to nefunguje u Celebiho. Kdyby vyskočil nahoru. Což asi ne... paráda, nevyskočí. OK. Tak, mám tady ještě tuhle banýry. Dobrá šitka. Wow. Cage 2000 Pokémon. Nice. Když já jsem si možná... Já jsem se vážně... Ty fuck. Kam, já jsem se asi fakt měl zapnout to Lucky Egg. Já jsem nečekal, že jsem takové XPčka nehorazný. Jako... Uzal, wow. Yes. A ušel jsem 5 kiláků za týden, aspoň, takže dostanu aspoň těch 20 Pokémonů. A tady jsem získal 3 inkubátory z 30. levelu. Tak ještě jsem tam mám 7-kilometrovku a 5-kilometrovku. A ještě? Počkej, co? Kde jsem vzal ty 2 inkubátory? What the f? Kde jsem měla... jsem získal i 2 inkubátory, to jsem se ani nevšim. Aha, tak nice. Víš co, udělám to takhle prostě. A tak jeden tam byl. Nasoukám tam, tak inkubátoru jsem se nikdy neměl. No to není tak tyjo, před 2 rokama. OK, to tady už 10 minut před tajou. Tak jo, doufám, že se vám tady tohle video aspoň trošičku líbilo. Dejte like, odběr a... Ciao.